A my se posouváme na svěřence Anny Steinerové. Přicházejí děti Kralupy nad Vltavou. Tyhle ty sympatiáci trénují každou středu. Teď vám ukážou, co dokázali od září až do prosince natrénovat. Bájo, jdem na to. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Yeah. Hey. Paso muchas noches pensándote. Yo no sé ni cómo ni cuándo fue, pero solo sé que yo recordé cómo te lo hacía y aquella vez. Si yo no puedo seguir solo, pero sé que te boté de mi vida, te boté. Three, two, one, let go!